Dnešním hostem u kulatého stolu je fyzikální chemik Petr Slavíček. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy máte na YouTube hodně populární přednášky, kde se věnujete omylům a podvodům ve vědě. Tak jaké jsou ty nejčastější podvody, kterých se vědci dopouští? Podvody ve vědě se v zásadě dají kategorizovat do tří oblastí: plagiátorství, fabrikace a falsifikace. A ono je trošku těžké říct, které jsou jako nejčastější, protože jako dobrý podvod poznáte podle toho, že je, že je neodhalený. A tudíž ty podvody, které jsou neodhalené, o těch my nevíme, ale dá se předpokládat, že asi nejvíc je právě plagiátorství, kdy to, to znamená to, že nějaký výsledek jednoduše sami nevybádáte, ale jednoduše opíšete. To je velké téma, které rezonovalo i v české politice. V několika případech hodně se to řeší u nejrůznějších studentů, jestli diplomové práce, které napsali, jestli je práce. Hmm. Původní nebo ne. Ve společenských vědách je to, je to asi běžnější než v přírodních vědách, protože ten text samotný, to je, to je vlastně ten produkt, který, který se produkuje nebo který je výsledkem té práce v přírodních vědách je to trošičku složitější a to je, řekněme, takový, takový nejjemnější typ prohřešku, kterého se vědec může dopustit. Nejjemnější v tom smyslu, že vůči poznání, vůči vědě samotné se ten vědec vlastně ničeho zlého nedopouští, když něco opíše. Něco, co je pravda, něco, co je, co je e, rozumného, e, tak jenom podepíše pod svým jménem. E, dopouští se tím, e, e, řekněme, prohřešku vůči tomu původnímu autorovi, ale to je detail. Vůči hmm. subspécie z eternitatis, že pod úhlem věčnosti e, na tom vlastně e, tolik nezáleží, jakým způsobem se poznaná pravda objeví na veřejnosti. Mm -hmm. Tady je možná do dobré říct, že ten náš pohled na autorství, že ten se, ten se s časem vyvíjel a ještě do období renesance se vůbec vlastně nezdůrazňovalo úloha toho autorství. Naopak, pokud člověk chtěl prosadit nějakou myšlenku, tak pokud možno ji vložil do úst nějakému klasikovi, Aristotelovi nebo, nebo někomu Komu Tomáši Akvinskému a podobně, kdo byl uznávaný a tím vlastně tu myšlenku nějakým způsobem posunul e, jako, jako, myšlenku kanonickou, přijatelnou a e, žádným způsobem se vlastně tehdejší autoři nesnažili prosazovat svou vlastní osobnost. A to se samozřejmě velmi výrazným způsobem změnilo. Takže tohle to by byl asi ten nejčastější typ pro hřešku. No a potom, potom máme e, falzifikaci dat, kdy, kdy jednoduše se vytvoří nějaká data, e, Něco se změří a ona, ta příroda nám úplně nejde, nejde e, na ruku, e, tak to upravíme a fabrikace je, že se ani neobtěžujeme nějakým měřením, ta data prostě vymyslíme a e, to jde potom nejrychleji, protože všechno krásně sedí. No a co je to motivace toho věce? Protože je jasné, že v dnešní době se na nějaký takovýhle prohřešek snadno přijde. Já nevím, proč si myslíte, že se na ten prohřešek snadno přijde. Já si myslím, že ne. Te, no a ne, ta... není tam nějaká zpětná kontrola, než se publikuje v nějakém určitě. renomovaném časopise. Určitě, určitě, takže berbe to možná po pořadě. Motivace tam je zřejmá. My, vědci, jsme podle toho, jak mnoho toho vybádáme a opublikujeme, tak jsme podle toho placení. Takže to, jak rychle budeme umořovat naši hypotéku, tak to je, to je prostě dáno tím, kolik toho vygenerujeme. Takže se toho píše víc a víc, což na druhou stranu komplikuje tu kontrolu. A takže my tam musíme mít tu motivaci, musíme mít příležitost, která je spojena s tím, že věříme, že na to, nebude, že na to nikdo nepřijde a musíme si to také nějakým způsobem racionalizovat. A to jsou to je to, čemu se říká ten trojuhelník podvodu, tedy ta motivace, příležitost a racionalizace, které se nějak tak musí sejít a potom, potom k tomu dojde. No, my už jsme to tady s jedním z předchozích hostů probírali, že ten tlak vlastně na věce publikovat a vytvářet, přicházet s nějakými novými výsledky je tak obrovský, že je tam právě strašně vysoký procento toho, že ty výsledky nejsou relevantní. Jak obyčejný člověk, jako jsme třeba my tady dva, vlastně pak může selektovat, anebo jak může vůbec jako věřit nebo nevěřit nějakým těm výsledkům, protože když se objeví nějaký článek. V ať už je to na českém webu nebo zahraničním webu, že vědci přišli s touto informací, tak jak já s ním můžu jako obyčejný člověk nakládat, je pro mě tato vůbec relevantní, když vlastně vím, že to procento Těch v, v podvodů a takhle si je tak obrovský, tak vysoký? Tak e, zase, je třeba, je třeba odlišovat. E, Procento podvodů podle všeho ve vědě nijak závratně vysoké není. Občas se dějí podvody. Vy jste zmínil to, že výsledky nejsou relevantní. Mm. E, to je možná daleko běžnější a možná daleko větší problém současné vědy, to, že skutečně jsme tlačeni k tomu, abychom generovali nějaké výsledky a v důsledku toho se produkují především texty a práce, které jsou jalové. A vlastně se v tom snažíme najít nějakou myšlenku potom, a ona tam dost často není. A jak říkám, já tohleto vlastně považuji za skoro větší problém současné vědy než podvody, jejíž míra skutečně nějak jako závratně vysoká není a byly tady odjak živá a vždycky tady budou, protože prostě vědci nejsou o nic lepšími lidmi, než je společnost kolem nás. A abych odpověděl na vaši otázku, abych neutíkal od otázky, jak jako normální člověk se v tom musí zorientovat. To, že něco je publikováno v nějakém kvalitním časopise určitou zárukou je, protože ty časopisy mají recenzní řízení, čím respektovanější časopis, tím lepší by alespoň, bychom to očekávali, mělo být ono recenzní řízení. K tomu normálnímu člověku se to dostane ještě prostřednictvím sdělovacích, sdělovacích médií, kde mezi tím se s tou informací něco stane, což mimochodem je také zajímavé. Nedávno jsem četl studii, kde se koukali na to, kde se z té původní informace, kde se tam objeví ten hype, jo? Kde, kde prostě ta informace, která původně v tom článku je rozumná, tak se to nějakým způsobem přifoukne a vy už jste nepochybně několik. V desítek případů slyšeli, jak čeští věci přišli na nový lék, na rakovinu a podobně. A to se prostě někde musí stát, že tady, tady tohleto přehánění se někde musí objevit. Ku podivu se ukázalo, bylo to teda v americkém prostředí, že už se to děje na těch univerzitách, že už se to děje v místech, kde, kde ten vědec mluví se svým PR oddělením a v této chvíli se z té původně seriózní informace stává něco, co. Aspoň podle představ dotyčného PR oddělení, po čem, po čem skočí ty vzdělovací média, po čem, po čem skočí noviny, weby a podobně, a co přinese potom nějakou viditelnost té, té univerzitě. A je třeba být obezřetný, no, ty, brát. brát informace, které se objeví na úrovni tisku a webů zpravodajských s určitou rezervou a dívat se, jestli se tam objeví ještě za půl roku. Velmi často opravdu tady tyhle věci mají jepičí život. Ale nejde o podvody. Jde zase jde, jde, jo. Je tam prostě ta, ta současná věda má několik problémů. Podvody, podvody tady byly vždycky, je to malý problém, ta zvětšující se podíl jalových výsledků, což se dá zase kvantifikovat hmm. mimochodem, a kvantifikuje se to. Tak to je velký problém. A potom problém PR, problém komunikace vědy na veřejnost, kde je třeba neustále jako přidávat a přidávat, aby, ještě někdo, aby to ještě někoho zajímalo tak to nejspíš je, je také problém, že jako samotná myšlenka, eh, jakkoliv elegantní, už zaujme málo, eh, musí se k tomu přidat to, jak to změní naše, jak to změní naše životy. Hmm. Já tady mám dvě velké kauzy, které jsou konkrétní a mají přesah i do současnosti. A první je podvod Elizabeth Holmes a společnosti Teranos, kde hmm. ona přišla údajně, teď už teda víme, že ne, s revoluční metodou, která z kapky krve dokázala hmm. odhalit několik nemocí, byly tam ty krevní testy. Sledoval jste tuhle tu kauzu? Nepříliš, že to maličko mimo můj, můj, mou oblast, moc jsem to jako zaregistroval jsem to jako Bočním, bočním zrakem, periferním viděním, ale nikdy jsem se na to nedíval. Ani bych možná neřekl, že to přímo souvislo s vědou jako takovou. Spíš už to byla otázka technologií a biznesu. Tam, Vidím to už spíš jako biznesu. Jí hrozí za to několik let vězení, nevím, v jaké jaký fázi je teďka ten soud. Každopádně ona za to bude nějak potrestaná. Hmm. Jak? běžně bývají věci potrestání za podvod. Ať už e, je to ten falzifikát, e, Velmi málo, velmi typicky nijak. Respektive e, potrestání ve smyslu trestně právním. E, byly výjimečné případy, kdy vědec, který nějakým způsobem si své výsledky fabrikoval, tak potom musel vrátit příslušné grantové prostředky, což jsou veřejné prostředky, peníze, které vědec dostane na svůj výzkum a když je použil, výsledky nedodal, tvářil se, že je dodal, tak to stresně právního pohledu může být vnímáno jako podvod. A je to, je to podvod, ale k tomu dochází vlastně velmi málo. Takže typicky se to bere tak, že věci se prostě odehrály do roviny soudního jednání, to nedojde. Ten člověk ztratí svůj kredit. Takže nedostane už třeba granty? Nedostane budoucí granty, ale zase se ukazuje, že pokud ten člověk je ve chvíli, kdy se na to přijde už dostatečně vysoko v tom potravím žebříčku, abych to řekl, tak to tu jeho kariéru úplně nezničí. Na rozdíl od jeho mladších kolegů, kteří se často až nevinně na podvodu souhlas, podíleli, tak je to postihne, je to postihne víc. A může být takový postih, že přijdou i o tituly? I takové případy tam byly, ale opět je to velmi obtížné a na řadu let. Jeden slavný příběh je příběh. Fyzika, který svého času vypadal jako bezmála adept na Nobelovu cenu, ten člověk se jmenoval Jan Hendrik Schén, a v Belových laboratořích produkoval neuvěřitelné výsledky, které nikdo jiný nebyl schopen pořádně zreprodukovat. A posledně se ukázalo, že ty výsledky fabrikoval. Šlo o výsledky v oblasti nanoelektroniky. Belovy laboratoři mimochodem představovali naprosto prestižní pracoviště a on to publikoval úplně v těch nejlepších časopisech typu Science nebo Nature dohromady, tam měl asi 15 článků v těchto těch časopisech, co pro většinu vědců je jako nedostižený životní sen, tam mít jeden jediný článek za život, tak on během asi dvou nebo tří let v poměrně mladém věku byl schopen tam tlačit jeden článek tohoto druhu za druhým a potom se ukázalo, potom se ukázalo že všechny tyhle ty články byly, byly vymyšlené. Přišlo se na to mimochodem zajímavým způsobem Protože si jedna z recenzentek jeho článku všimla, že všechny jeho křivky mají stejný šum. On už věděl, že výsledky musí mít statistický šum, že příroda není perfektní, ale byl natolik líný, že tam přidával šum po každé stejný a někdo si toho hold všimnul. A tenhle ten člověk přišel o svůj titul z Univerzity v Kostnici a nevím nakonec, jak to dopadlo, protože vím, že se jako soudil, že tam byl prostě mnohletý, mnohletý soudní spor a musím říct, že ani vlastně nevím, jak to nakonec dopadlo. Je to prostě obtížné. Jo? Objeví se to potom, jsou z toho letité soudní spory a ty tituly ty tituly většinou revokovány nejsou. U nás tam byl případ, pamatují si, na už zase dávný letitý případ jednoho poslance, jmenoval se tuším Jiří Honajzer, a ten v Olomouci psal nějakou dizertaci, kterou obhájil, dostal za, to, dostal za to svůj e, titul a potom se ukázalo, e, že šlo o plagiát e, nějaké bakalářské práce a ten bakalář snad ji ani neobhájil. Jo, nebo tam to bylo byl takový, byl dobrou. E, tak, takovým nějakým zvláštním způsobem, ale e, a tam třeba ten titul jako zůstal, jo, Že, co si zase pamatuju. Takže e, vlastně ten, ten přímý trest, e, tak jak by si to asi lidé e, představovali, tak ten přímý trest tam většinou není, a ani nevím, jestli by měl být, jestli jestli skutečně jako uh, soudní síně jsou uh, tou správnou platformou, kde by se to mělo konat. Ale to, že ten člověk ztratí veškerý kredit ve svém oboru, tak to samozřejmě je velký problém. Věda je sociální hra, uh, a pokud, pokud ten uh, vědec jak on, už nemá tu autoritu, uh, tak skončil v podstatě. I když třeba z pracovně právního hlediska ne, i když pořád je na nějaké univerzitě, ale jeho velké dny už jsou ty tam. Já si říkám, že asi se u toho musí řešit i ta společenská nebezpečnost. Třeba případ Andrewa Wakefielda, který spojil vlastně vakcíny proti příušnicím, spalničkám, zarděnkám s autismem. Tak to si říkám, že tenhle ten člověk asi by měl být hmm. nějak potrestán, protože to je věc, které do teďka spousta lidí věří. A bojí se jasně a jasně a já si pořád myslím, že je daleko důležitější, aby, aby e, e, byl jako ostrakizován tou odbornou komunitou, aby aby se o tom prostě mluvilo. Jo? Nejde přece o to, aby někdo šel sedět, aby aby chomo dostali do tepláku, že o to nejde. Jde o to, aby to prostě neškodilo, aby... aby, e, aby ta nesprávná informace, manipulace, aby byla odhalena. Jo? Jak říkám, já jsem dalek toho, abych se snažil kohokoliv ukřižovat, protože v okamžiku, kdy, kdy tu vědeckou diskuzi přesuneme do soudních síní, tak je to podle mě cesta do pekel, protože potom o vědě začnou rozhodovat právníci, kteří jednak vědě jako takové nerozumí nerozumí ani tomu provozu a jednak to samozřejmě zvýší náklady celého biznesu. Znovu bych tomu řekl, ve skutečnosti jde o relativně okrajovou záležitost. Věc, které samozřejmě člověka může trápit, že se to děje, ale není to jako běžná situace. Je to něco, o čem se hodně mluví, ale není to přesný obraz toho, jak věda vypadá. Samozřejmě tohle to platí pochopitelně pro čemkoliv v našem běžném životě. Že většina, já nevím, advokátů nekrade peníze svých klientů, ale když se tak náhodou stane, tak se o tom všude dočteme. Že daleko víc, než o tom, co třeba dobrého udělali. No a v těch případech, kdy ta informace, kterou publikují nebo nějak zveřejní, je uh je správná, že není špatná, ale prostě je ten postup, který oni používali, nemorální nebo třeba proti nějaký etice. Měli jsme tady předchozího hosta těch Adama, se kterým jsme se bavili o CRISPRu a tam zaznělo téma toho čínského vědce, který vlastně jako modifikoval genom nenarozených holčiček, právě aby byly umění vůči viru HIV. Tak v těchto těch případech, kdy vlastně oni publikují správné informace, mají nějaké správné výsledky, ale je to pro nějak, proti nějakým jako společenským zásadám. Tak v tom případě to pro vás to, ty, jak? – Ty časopisy by to neměly publikovat. Většina dobrých časopisů má své vlastní, své vlastní etická pravidla a jednoduše studia, která překračují etické linie, tak nemají být publikovány, jakkoliv by to to bylo provedeno správně a s expertízou. To je to je celkem zřejmé a, a myslím, že se to jako ve větší části dodržuje. Já vůbec nejsem odborník na biomedicínu, na genetické manipulace a podobně. Takže tohle to bych nerad nerad komentoval. je to, je to velmi citlivá záležitost, ale je třeba říct, že je téměř jasné, že pokud něco technicky je možné, tak se to stane. Pokud to někomu přinese nějakou výhodu, ať už je to legální nebo nelegální, etické nebo neetické. Ale seriózní vědecké časopisy by se na tom neměli podílet a myslím, že ani nepodílí. Mm -hmm. No, a ten, ten váš postoj k tomu tomu, že před, myslím si, že ten člověk za to šel vložně do vězení, že si jako, a taky mm. přesně ten kredit, jako asi mu to zničilo vlastně tu jeho vědeckou kariéru, tak ten je, ten, tenhle ten pohled naváže, že se do toho vlastně zapojují ty právníci a ty soudy. Jasně, pokud, pokud ten člověk porušil vysloveně zákon, no, tak je zřejmé, že, že prostě státní autority e, nějakým způsobem jednaly. Já jenom bych byl nerad, aby, nebo aby se tohle to stalo jako standardním nástrojem mm -hmm. řešení. Že mě osobně, já, a znovu nejsem právník, abych to hodnotil, co je správné a co není, ale myslím, že z hlediska fungování vědy ten současný způsob, že i když máme pocit, že třeba v okamžiku, kdy si vědec vymýšlí své výsledky, tak vlastně zneužívá veřejné prostředky a měl by za to finančně trpět a třeba čelit nějakému trestně právnímu postihu. Takže pro vědu jako e, takovou je možná lepší, když se to v nějak velké míře neděje. A jsou nějaké omily, anebo možná i třeba jako falzifikace, které nakonec ve výsledku vedly k něčemu dobrému, že se zjistilo, že tenhle ten člověk udělal nějaký omyl a vlastně vedlejší sekundární produkt bylo něco, co pak naopak se ukázalo, že bylo mnohem užitečnější než ten původní výzkum. Tak e, zase teď bych Oddělil uh, omily a podvody. To jsou uh, omily. Omily jsou úplně nedílnou součástí vědy. Omily já vnímám nesmírně pozitivně. Omily můžou být inspirující. A uh, vlastně uh, celý vývoj vědy, v podstatě cokoliv, co děláme, tak je jako uh, kupení omilu na omyl a jeho vyvracení. A, a uh, to je v pořádku. Jo? To tam, tam v tom žádný problém není, kde. Uh, opravdu, opravdu je to jako běžná součást, běžná součást vědy. Věda nesměřuje k tomu, aby hledala pravdu. Věda směřuje k tomu, že navrhuje hypotézy, které jsou vyvratitelné a jsou potom často také vyvráceny. Takže, takže předchozí myšlenky jsou nahrazeny novými myšlenkami a jako e, omyl není něco, čemu se vys, vysmívat. E, vědec by se měl mýlit. E, na rozdíl třeba od lékaře nebo od stavitele mostu. To je e, jo potřeba odlišovat, jestli jste jako fachman, který e, má nějakou dobrou znalost. Lékař ten musí především dodržovat postupy. Ten, ten jako nemá zkoušet, e, co by tak asi mohlo pomoct. Pomoci, ten má prostě dodržovat stanovené postupy a potom je dobrým lékařem, potom to dělá dobře. A to je rozdíl od vědce. Že? A samozřejmě je problém, když ten vědec je zároveň lékař, tam se dostáváme do, do takové jako šedé zóny, kde, kde není zřejmé, jako, jakým způsobem k tomu postupovat. A jedna možnost je dělat v takovém případě ty experimenty na sobě. A ale ani to není. I to je, i to je problematické metodicky i, i eticky. A potom jsou, potom, potom jsou, podvody. A čili vy jste zmínil o a podvody a já si těžko dovedu představit, že nějaký vyslovený podvod jako může vést k něčemu pozitivnímu. Možná z hlediska píhár, kdy jak si přitáhne zájem k určité oblasti. Možná kolegové z oblasti společenských věd by mohli argumentovat známou kauzu rukopisů a možná to mělo z hlediska Vlasteneckého, nějaký pozitivní cíl, asi bychom tam dokázali, dokázali něco takového najít. Ale podvod sám bych vnímal, že, že jako pro poznání jako takové těžko může asi mít nějaký pozitivní, pozitivní cíl, pozitivní efekt. Kdo většinou odhalí ten podvod? Bývají to ty vědecké redakce těch uznávaných časopisů, nebo to jsou kolegové vědci? Bývá to tak. Je třeba říct, že vlastně ty redakce jsou typicky tvořeny, nebo ten redakční proces je tvořen také vědci. Čili když napíšete nějakou studii, tak pošlete ten rukopis, nebo v tuhle chvíli to už není rukopis, ale pošlete ten text ke zhodnocení nějakému časopisu a ten se bude rozhodne, že vůbec se tím nebude zabývat, že prostě téma není to zajímavé na to, aby jim to za to stálo. A nebo se tím zabývat bude, a potom ten text přijde k posouzení několika odborníkům z oboru, kteří obvykle anonymním způsobem hodnotí tu práci a ti by samozřejmě případné problémy měli odhalit. To se nevždy stane. Často se to stane, že článek už je publikován a teprve nějakou dobu potom se přijde na to, že tam jednoduše něco nehraje. A někdy se na to přijde tím, že ti lidé chtějí tu práci zreprodukovat, někdy úplně náhodně. Pamatuji si případ nějakých čínských badatelů, kteří dělali něco úplně nezajímavého, po čem by pes neštěkl, studovali strukturu nějakých nezajímavých sloučenin a ukázalo se, že si ty struktury prostě vymýšleli, že brali podobné struktury, jenom tam nahrazovali nějaké atomy a publikovali to jako nové, nové nově objevené sloučeniny. A přišlo se na to tak, že někdo dělal jenom nějakou jako statistickou studii, kde se začal koukat po výjimečných délkách mezi atomy. Výjimečný, určitých výjimečných rysech ve všech publikovaných strukturách. A začalo mu být podivné, že velmi výjimečné rysy se objevují všechny z jedné laboratoře, protože že to prostě neudělali dobře, tak takovýmto náhodným způsobem se na to může také přijít. E, Dosy často se stává, že ty manipulace jsou nesou nějakou elektronickou stopu. E, a teďka třeba redakce začaly vyžadovat, aby vlastně veškerý podkladový materiál a ta zdrojová data, aby se také ukládali, ukládala. A někdy dochází ke kontrole i rutinní kontrole, tak při této kontrole se zase může přijít na nějaké nejasnosti. To byl vlastně třeba ten případ toho slavného korejského beratele Havanga, který klonoval lidské zárodečné buňky, což jako je mimořádně obtížné. A potom se ukázalo, že šlo také o podvod, že jednoduše si v mnoha případech ta, ta data prostě falzifikoval a přišlo se na to kontrolou vlastně nějakých jako elektronických dat. Takže ty cesty k odhalení můžou být různé a vy to možná víte ze základní školy, jo, že, že prostě podvádět je někdy těžší, než to udělat správně. A když si výsledky máte vymýšlet, tak že to je někdy, tak aby to nebylo poznat, že to je někdy těžší, než to udělat správně. Hmm. Ale znovu vlastně se dá těžko odhadnout, v jaké míře se to skutečně děje, takže my vlastně nevíme, jestli tady neexistuje velká skupina velmi úspěšných podvodníků. Odhalil jste někdy vy sám podvod? Eh, ne, nemů, jako, eh, ve smyslu, že bych se podíval na články, mnohokrát jsem odhalil eh, při recenzování něco, co jako nesedělo, hmm. ale nevnímal bych to jako podvod. Eh, jak jsem říkal, tak eh, jako takových těch eh, prvoplánových eh, podvodů, které jsou odhaleny, není vlastně za stolik. Já vím, že myslím si, že to byla zrovna vědkyně, která se jmenovala Big a ta se tomu přímo věnuje, že čte ty vědecké práce a má na svém kontě už desítky, možná dokonce stovky právě také odhalených podvodů. Existují teďka zase tak, jako, tak jako se eh, mass média změnila internetem, tak se změnila také věda a existují webovské stránky, které se podvodům věnují a eh, je, je to vlastně už eh, skoro nedílnou součástí vědeckého ekosystému. Když má nějaké člověk nějaké podezření, tak na tyto stránky podá své podezření, ten autor se k tomu může vyjádřit a nějakým způsobem to ta komunita začíná řešit. Čili ta vědecká komunita si samozřejmě uvědomuje, že to, jak je věda vnímána a její celková věrohodnost závisí i na jejich na její zpětné vazbě, na to, že má sebe kontrolu nad sebou sama a někteří věci si to uvědomují a něco se v tom, něco se v tom děje. Je to jako v běžném životě, že ekonomika nějakým způsobem jede, určitá část společnosti si to chce zjednodušit a dopouští se nějakých podvodů nebo nějakých zločinů. Jiná část společnosti se věnuje tomu, že je odhaluje, a vlastně takhle to funguje taky, v, taky v, ve vědě. A v okamžiku, kdy ten systém změníte takovým způsobem, aby byl příliš restriktivní, tak sice nejspíš zabráníte tomu, aby se konala nějaká nekalá činnost, nějaká kriminální činnost, ale na druhou stranu tím můžete potom poškodit ten systém jako celek, že když jo když jako neděláte vůbec nic, tak se neděje ani žádná kriminalita. Ale je to cena, která je příliš, příliš vysoká. Hmm. A to samé platí vlastně v té vědě. je třeba najít prostě nějakou nějakou rovnováhu těmito věcmi. Ono asi vlastně i záleží, v jakém čase se člověk na to dívá. Příklad v minulosti se věřilo, že atom je nejmenší částice, teď už víme, že není, taky mě zaujalo frenologie, že určitou dobu se tomu věřilo, že podle tvaru lepky mm -hmm. se pozná osobnost toho člověka, že vlastně jestli má sklony k nějaký, nějaký kriminalitě. Jak dlouho se třeba tomuhle věřilo? U té lepky popravdě myslím, že to nikdy nebylo přijato úplně že jako, ono to zase tak úplně, berme to z druhé strany, že to tak úplně jako nelogické není. V 19. století lidé odhalovali nejrůznější korelace. Zjistilo se třeba, že papilární linie jednoznačným způsobem identifikují jedince, ale diskuze kolem toho byla veliká a dlouhá. A ta možnost, že nějakým způsobem fenotyp člověka souvisí s tím, jak je, tak byla vlastně lákavá. Že? jo, ale, ale co, co, já vím, tak to jako nikdy nebylo, nebyla myšlenka, která by byla jako plně přijata nebo, nebo přijata dokonce jako většinovou vědeckou komunitu. No nějaká teorie. Je to prostě lidi, to kteří... Se tomu... Čet, tak část vlastně té vědecké obce tomu věřila a brala... To jasně, tady... jasně. Ano, někdo tomu, někdo tomu důvěřoval a jak se akumulovalo víc a víc dat, tak samozřejmě ti, kteří už byli přesvědčení, tak ty už, ty už nepřesvědčíte. Jo? Ty, ty už jsou... to ale, ale, jednoduše pro vědeckou komunitu jako celek už se to stalo jako irrelevantním tématem. A ono zase pro to vědecké poznání to zase až tak důležité nebylo. Ono to spíš bylo asi zajímavé, protože všichni chápali, jaké důsledky by to mohlo mít. Eh, tak eh, tak to bylo asi zajímavé spíš jako pro tu komunitu, pro veřejnost, jo? Ale, ale, v historii vědy to, myslím, žádnou velkou roli nesehrálo. No, ono by to bylo dost strašidelné, kdyby někdo byl třeba poslán do vězení jenom na základě tvaru lepky. Jak vypadá preventivně. A, samozřejmě podobná diskuze může, může následovat v rámci, v rámci současných korelací genetických dat a různých, ať už nemocí, a že v okamžiku, kdy to začneme koralovat s nějakými, s nějakými řekněme, dispozicemi pro kriminalitu, je to zrovna ten případ, že i kdyby náhodou to byla pravda, tak výzkum tohoto druhu by byl jako neetický. Jo, protože, protože by to bylo vlastně hodnocení jedince, který aniž by se čehokoliv dopustil, tak by byl předem odsouzen jenom na základě toho, toho, kdo je. Ale teď znovu do toho přichází společenské vědy, spíše než přírodní vědy. Tak o tom je i ten seriál že Netflixu Mindhunter, kde se snaží vlastně vytvořit dokonalý profil sérověho, séri, sériového vraha, nebo masového uh -huh, vraha, uh -huh. aby právě tomu mohli pak předcházet do budoucna, aby takový člověk nic takového nemohl provést. Vy jste to zmiňoval na přednáškách, dokonce se to zmínil i tady jako jednu z těch možností, jak vést výzkum a to na sobě sama. Hmm. Tak jsou nějaké jako kuriozní případy z historie, kdy vlastně právě jo, prováděli, je to... prováděli výzkumníci a věci výzkumy je, na sobě sama? Je samozřejmě nesmírné množství kuriozních případů. Ono zrovna v oblasti medicínského výzkumu je to přirozené tady tohleto zkoušet něco na sobě sama a e, jsou, e, pamatují si na jeden případ e, jednoho, jednoho lékaře, z 18. století, který se snažil prokázat na sobě samém, že třeba kapavka a syfilis je jedna a tatáž choroba a infikoval se, skalpelem si udělal ránu v penisu a do toho si vložil teda nějaké tělní tekutiny pacienta, který, byl, který, měl jednu chorobu a potom měl radost z toho, že dostal i tu druhou. Nicméně se ukázalo, že ten pacient nejspíš měl obě ty choroby, což zase nebylo jako úplně neobvyklé, že někdo, kdo, kdo žije nezřízeným způsobem života systematicky, tak v té době se klidně mohl uhnat obě tyto choroby. Takže to je, to je, takovýhle, a těch případů je celá řada, ale tohle to byl zrovna, zrovna případ člověka, který patří k zakladatelům patologické anatomie, velmi významný anglický lékař. Ale tohleto, jako ty experimenty sami na sobě, ty pokračovaly i ve 20. století a některé z nich, nich vedly i k Nobelovým cenám. Je známý případ, známý případ srdeční katetrizace, kdy německý lékař který, si, který, který, to chtěl vyzkoušet. Srdeční katetrizace už předtím byla dělána na koni, ale ten, ten lékař si to chtěl vyzkoušet nejdřív na nějakém pacientu. Pracoval, pracoval v, na, v na klinice Charité a jmenoval se Werner Forsman a ten to chtěl vyzkoušet na své pacience, ale jeho šéf mu to zakázal, tak to chtěl vyzkoušet na sobě samém a tomu taky zakázal. Ale nicméně přesvědčil vrchní sestru, která v tom hrála dost důležitou roli, protože tam měla klíče od instrumentária chirurgického a s tím, že to vyzkouší na ní. Přikurtovali k tomu chirurgickému stolu, ale v té chvíli, kdy byla teda přivázaná, tak si začal zavádět ten srdeční katetr a sám sobě, respektive on používal snad močový katetr v té chvíli a začal si ten šloušek přes ruku nasunovat až do srdce, a teprve v té chvíli tu sestru teda odpoutal, protože potřebovali přejít do jiného patra, aby, aby si udělali rengenový snímek. A tam byl zase nějaký jiný lékař, ten se mu snažil ještě ten katetr rychle vytáhnout, a to se mu naštěstí nepodařilo, takže on to jako vyfotil, opublikoval, potom ho vyhodili. Ten člověk potom později ve 40. letech působil na východní frontě jako lékař, byl zajat, posleze se stal nějakým dosti bezvýznamným chybem v nějakém menším německém městě. A v 56. roce e, za ním přišla do restaurace manželka s tím, že má doma telefonát, takže tam je nějaká paní, která špatným způsobem mluví německy. A ukázalo se, že to byla nějaká tajemnice Nobelovského výboru a oznamovala mu, že, že, za tuhle chirurgickou techniku, která se mezi tím začala široce používat, e, tak, tak e, že dostal Nobelovu cenu. Takže tohle je jeden případ vlastně slavného sebeexperimentu, e, který vedl k novému poznání e, pro toho člověka to jako nelineárním způsobem potom vedlo, vedlo k úspěchu. – A to je zajímavé, že vy teda říkáte, že v tu dobu už byl teda nějaký bezvýznamný člověk tam a no, ne, dozvěděl ne. si, že dostane no Nobelovu cenu, že ta jeho metoda se používala dál. On nebyl, on nebyl úplně, bych řekl, bezvýznamný, byl prostě byl to lékař, který nepracoval ve výzkumu. Pracoval, ale věděl, že ta jeho metoda se používá dál a že svým způsobem. To popravdě, dostal... to popravdě nevím. Jako ono, ono se to používalo, ono se to začalo používat v té chvíli už pro eh, zavádění lé, léku, anebo k diagnostickým účelům, takže pravděpodobně věděl, od 40. let eh, vlastně eh, Tu Nobelovu cenu dostal sám, dostal to eh, s americkými lékaři, eh, kteří to jako eh, zavedl. Opravdu jako standardní techniku do toho oboru, ale ta práce byla publikována a uznali tu jeho prioritu a ono to bylo známo. Mimochodem krátce poté se katedrizace dělala tady v Praze, kdy nějaký doktor Klein to tady začal hned rok poté, to tady začal používat a zase to byl jako vlastně typický smutný případ té doby. To byl lékař, který tady pracoval na německé klinice, ale byl židovského půdu, takže musel emigrovat, potom skončil, přežil válku v emigraci někde, někde snad v Jižní Americe a je to vlastně spíš smutné pro nás, jakým způsobem vlastně se u nás systematicky v řadě, v řadě vln likvidovala elita, která tady dělala něco tak průlumového vlastně, že v té době že tady byli lidé, kteří měli ten prst na tepu doby a v tomto případě šlo o někoho, kdo měl ten prst na tepu doslova. Jaký výzkum jste na sobě dělal vy sám? Já, já jsem teoretik, já se věnuji výpočtům, věnuji se kvantové teorii molekul, takže k tomu nejsem nucen. Jako leda, co jsem zkoušel, když jsem byl mladší, protože přece jenom jsem studoval chemii a to člověku nedá někdy, aby na sobě něco nevyskoušel. Ale... No, můžete a... něco konkrétního? Já nevím, jestli, jestli o tom chci mluvit, popravdě. <laughs> Pamatuji si, že na praktiku, na praktiku, z analytické chemie, kde se do nějakého přístroje používal oxid snad do atomového absorčního spektrofotometru, rajský plyn, v angličtině laughing gas, tak si pamatuju, že jsme to tam masivně na sobě zkoušeli, ono to skutečně, když to jako dýcháte, tady tenhle ten plyn, tak se vám rozkmitá bránice a skutečně vám to vede k, jako k smíchu a je to vlastně docela zábavné a byli jsme tam vysmátí potom celé praktikum a nebyli jsme první, ten plyn objevil Humphrey Davy, což je jako slavná osobnost, objevitel řady alkalických kovů. A ten poprvé to zkoušel nikoliv na sobě, ten to zkoušel na svém tchánovi, což bylo prozíravé, protože ten jeho tchán byl mimo jiné nadán hmotnými statky, takže kdyby náhodou to bylo nějakým způsobem nebezpečné, tak aspoň by dědil Humphrey potom. A když zjistil, jaký, jaký to má efekt, tak tak potom v Londýně někdy kolem roku 1810 pořádal večírky pro anglickou lepší společnost, kde právě si šlehali tady tenhle ten oxid dusný. Jo, ten se normálně používá teďka v takových těch bombičkách do a tak stále dál a vlastně je s ním docela zábava. Potom, potom se používal jako anestetický plyn, což je vlastně zase další příklad sebeexperience, experimentu, kdy nějaký člověk někdy okolo roku 1840 to poprvé na sobě vyzkoušel k použití v dentální medicíně a fungovalo to dobře. Potom to začal, potom to chtěl udělat jako na veliko, takže si někde v Bostonu udělal jako veřejnou přednášku, kde prováděl chirurgický zákrok právě pod vlivem oxidu dusného a skončilo to katastrofálně, protože, protože ten člověk tam prostě řval jako pod svinče, ale souviselo to teda s tím, že byl obézní, byl příliš těžký a navíc to byl alkoholik a když tam přišel, tak byl nalitej a byly s tím prostě tyhle ty problémy. Nebyla s tím ještě ta zkušenost, jo? Ale, ale nicméně zase tenhle ten experiment na sobě samému vedl potom k tomu, že se to začalo používat, ten oxid dusný jako anestetikum. Takže to byla třeba věc, kterou jsem na sobě zkoušel, ale ale e, jako 200 let nebo kolik e, po té, co, co to na sobě zkoušeli ti pionýři. A to je ta skutečná odvaha, když nevíte, co ten plyn dělá a vy mm. to na sobě nebo teda na svém tchánovi, jako jako byl ten Humphrey Davies, že? Tak e, tohle to, e, že bych e, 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 že bych něco, e, vysloveně, bych e, o čem bych nevěděl, e, co to je, tak to jsem nedělal, jsem dokonce vím, že jsem v tomhle velmi opatrný, ale to by byl jiný příběh. No a jaký jsou negativní účinky třeba toho, toho rajského plynu? Protože je asi to není úplně bez, bez rizika. Tak samozřejmě jako každé anestetikum musíte, musíte být opatrný v tom, jak to používáte. že To je... Jo, rozhodně to není, to je přesně to, proč jsem se trošku zdráhal vůbec o, o čemkoliv mluvit, že když vlastně cokoliv zkoušíte, tak téměř všechno může být jedem v určité množství. A kdykoliv tady začnete jako v dobrém rozmaru povídat něco o tom, co, co jste udělali, tak. tak jo, téměř vždycky to může skončit s tím, že někdo to začne, začne zkoušet a skončí to katastrofou. I věci, které jsou z našeho pohledu zcela neškodné, já nevím, suchý léce, kterým je velká zábava, kouřič, čadí a tak dál a je snadno, snadno k dosažení a teď nedávno jsem zaregistroval případ nějaké influencerky, která to někde ve Spojených státech naházela do, do bazénu na čež několik jejich přátel tam umřelo na otravu oxidem uhličitým. A zase oxid uhličitý není vnímán jako nějak jako silně jedovatá látka, ale je. Jo, když, když se pořádně nadýchnete oxidu uhličitého, tak ztratíte vědomí velmi rychle. V pivovarech umírali léta docela běžně při čištění těch tanků lidé, kteří, kteří vlastně umírali s otravou oxidu uhličitého. Takže znovu, v okamžiku, kdy tady tohleto naše povídání bude sledovat jako větší množství lidí, tak především je třeba nabádat k opatrnosti, hmm. protože, protože je to... Je to nebezpečné, no, nebo může to být nebezpečné. Musíte, musíte vždycky vědět, co děláte. Což samozřejmě někdy jako pionýři vědy, vědy nedělali. Tím se vracíme zpátky k omylům. A moje, moje dvě oblíbené knížky o filozofii vědy napsal profesor neurofyziologie na Columbia University Stuart Feierstein a jedna z nich má název Failure a druhá Ignorance. A oboje vlastně se snaží ukázat, jakým způsobem funguje věda. Že, že vědec je člověk ne, který zná, ale který poznává. A že neúspěch je nedílnou součástí vědy. A jak říkám, tohleto, tohleto jsou aspekty, které myslím, že si širší veřejnost neuvědomuje, že vědec se snaží poznávat, samozřejmě hledat, co zví už po té cestě, kterou tam šel, ale to, co dělá, se musí týkat věci, které on nezná, které se snaží poznávat a kde na základě nějakých, nějaké předchozí zkušenosti může něco očekávat, ale nemůže to vědět. Já jsem tady zmiňoval ty stavitele mostu, že tak, tak ti, ti musí vědět, ti garantují společnosti, že to, co říkají, je správně, ale vědec, ten se musí snažit provokovat, ten se musí snažit přicházet s nějakou novou myšlenkou, která klidně, když je nová, může být tak trochu špatně a její vyvracení potom vede, vede k nějakým novým myšlenkám. Čili omyl a e, ve vědě prostě není zločin, ani, ani jako náznakem. A, a i když se mílíte, tak to neznamená, že by člověk potom měl vracet daňovému poplatníku jeho, jeho peníze, protože prostě je to součást naší práce. Já tady rád cituji Keplera, který napsal rostomilou knížečku o šestiúhelníkové sněhové vločce. Vydal to Matfis a myslím, že ještě v některých knihkupectvích třeba tady kousek v knihkupectví Akademia, abych udělal tady trošku product placement, tak to je ještě k dispozici a je to dokonce je to dokonce zrcadlově česky a latinsky, takže si můžete procvičit svoji latinu, když to čtete a v téhle té krásné knižce, která mimochodem je zakládajícím dílem krystalografie jako takové, tak Kepler také píše, že to, co píši, bude nejspíš celé nesmysl, ale pevně věřím, že porovnáváním různých omylů můžeme dojít k pravdě. A tohle to je hrozně hluboká myšlenka, takhle skutečně věda funguje. A Kepler si to uvědomoval už někdy v roce 1610, kdy sepisoval tenhle ten dopis o tom, co bychom dneska nazvali krystalickou strukturu ledu. Zase možná by čeští posluchači, kteří, kteří, sledují tenhle ten podcast, mohli vědět, že krystalografie má svůj základ v Keplerovi, který přecházel Karlu v most a na jeho kabát mu dopadla sněhová vločka, její štání on postupně pozoroval. Tak, tak v tomhle jsme přispěli k něčemu. Karel IV., který nechal je postavit tenhle ten most, tak vlastně přispěl i ke krystalografii, která, která když to budeme sledovat dál, tak stále u zrodu úplně všeho, když jste tady mluvili svého času s někým jiným o metodě CRISPR, ta by nebyla nebýt krystalografie, hmm. protože bez znalosti struktury nukleových kyselin, která by nebyla známa bez krystalografie, a ta by neznala, nebyla bez Keplera, že? Tak, tak by nic z toho nebylo. Takže věda skutečně jede dlouho, často se tam mílíme opravdu hodně z toho, co Kepler e, napsal, jako nakonec se ukázalo, že minimálně nebylo přesné, ale to nevadí. Nějakým způsobem se posouváme dopředu a na konci to vede k něčemu, co je užitečné, anebo třeba děsivé. Když jsme předtím zmínili Nobelovu cenu, tak vy jste napsal článek, který hmm. má titulek Škodí Nobelovy ceny. Většina lidí určitě bere Nobelovu cenu jako to nejprestižnější ocenění, je to spojeno se slávou, spojeno s finanční odměnou, ale jaká negativa může mít zisk Nobelovy ceny? Uh... Tak je pravda, že určitě nikdo z vědců by se nebránil tomu, aby dostal Nobelovu cenu, Nobelova cena nepochybně je nejprestižnějším vědeckým oceněním. Ale já jsem tenhle ten článek napsal jako tak trochu provokaci, abychom se na to snažili koukat také, také z, druhé, z druhé strany. Těch negativních pohledů může být celá řada. Například Nobelová cena mění historii. V okamžiku, kdy někdo dostane Nobelovou cenu, tak v té chvíli daný objev, který většinou k němu přispělo daleko víc lidí a ta historie je daleko komplikovanější, tak se prostě zredukuje na, na ta maximálně tři jména. To je teda maximum. To je maximum. Ano. Víc a, to, lidí... a to jsem si přesně říkal, je, je to podle vás správně? Že je to takhle jako zredukováno, že vždycky tam třeba bude někdo, kdo má na tom stejnou zásluhu, ale prostě se nevejde do té Ano. Ano, ale takhle to Nobel napsal do své poslední vůle a takhle to prostě je. To není chyba Nobeloviciny. A to je, to je ve všech chyba... kategoriích, kromě míru. Tam to dostává jeden člověk. V případě míru to může dostat organizace. V hmm. případě vědy to není obvyklé. Ne, nebo jeden člověk. E, prosím, nebo jeden může člověk. to dostat jeden až tři lidé. A nemusí hmm. to také dostat nikdo, takže nula tak, až tři lidé. Jo, jo, takže tři i tři lidé... v tom míru to můžou dostat tři lidé. E, ano. Jo, ano. dobře co teda vím, ale tak by to měli dostat i tři, hmm. protože Mír, aspoň pokud si dobře vzpomínám, tam byl od samotného počátku na rozdíl od, od toho, co se nazývá Nobelovou cenou za ekonomii, ale, ale, vůbec to Nobelová cena není, přitom jenom si to bere, jenom se to bere tu prestiž z té Nobelovy ceny a samotný Nobel už to nemohl, nemohl ovlivnit. A ano, je to, je to omezené a e, takováhle jsou pravidla. E, co má e, ta další nevýhoda je, že e, pokud se dá ta Nobelová cena předčasně, e, tak to vlastně utlumí výzkum v dané oblasti. A e, jsou dokumentované případy, jako případ třeba prionu, e, kde v době, kdy byla udělena, tak ještě zdaleka nebylo jasno, byl by, byl by potřeba ještě další výzkum, ale najednou tím, že už je udělena ta nobelová cena a už zjevně další udělena nebude. E, tak grantové agentury už jsou méně náchylné k financování, protože prostě už se to bere jako, že to je věc, která je hotová. A nebo na druhou stranu, když je Nobelová cena udělena za oblast, která už je jako vyhasínající, tak to může ten obor jo, udržet ty vědce v oblasti, ve které by jinak nepracovali. Já bych jako příklad jmenoval přímo můj obor, kde Nobelovu cenu u nás jako jedinou zavědu dostal v roce 1959 Jaroslav Hejrovský. A Jaroslav Hejrovský byl byla úžasná osobnost a Polarografie, za kterou ji dostal, byla úžasná metoda, která o několik řádů dokázala zvýšit detekční meze analytických metod v těch 20. letech, kdy to udělal. Ale on to dostal v roce 1959. A mezi tím věda se dostávala úplně někam jinam a v tehdejším Československu vlastně ještě strašně moc lidí pořád se ještě díky tomu mimo jiné díky tomu a díky té ohromné prestiži věnovalo téhleté oblasti, o které, která vůbe, na, na ní není vůbec nic špatného. Jo? Pořád se ta metoda používá, pořád je tam co zkoumat, a u nás se tomu prostě věnovalo příliš mnoho lidí po příliš dlouhou dobu a myslím, že i ta Nobelova cena tomu jako přispěla. Jo? Takže tohle to všechno mohou být, mohou být jako nějaké, řekněme, jak škodlivé efekty Nobelovy ceny. Ale není to ta cena samotná, je to ta prestiž, která je s tím, která je s tím spojena. Ale na druhou stranu Nobelova cena má určitě i nějaké pozitiva. My máme ve zvyku říkat, že přináší svým držitelům nesmrtelnost a míníme to metaforicky. A ono se ukazuje, že do jisté míry to platí doslova. Že když se zkoumalo Jaká je doba dožití nositelů Nobelových cen? A porovnávalo se to s lidmi, kteří Nobelovou cenu nedostali, ale byli na ní navražení, tak tam byl rozdíl asi dvou nebo tří let. Takže pokud se chcete dožít vyššího věku, tak, tak se vyplatí získat získat Nobelovu cenu a e, můžeme se bavit samozřejmě o tom proč to je, může to být mm -hmm. e, může to být hormonální záležitost, dostanete Nobelovu cenu a zůstanete déle aktivní, protože vás lidi zvou na ty přednášky a e, nebo, nebo Uh, uh, jako máte lepší péči v nemocnicích. Jo? Ty, ty, ty ta vysvětlení můžou být různá tady v tomhle No, vy jste i studoval teologii, hmm. tak mě by zajímalo, uh, jak to pro vás jako věce jde dohromady, když třeba se to už neschodne v otázce vzniku světa. A to bych neřekl. Teologie je věda o Bohu. Teologie je věda. To je jedna z věcí, kterou, kterou jsem se dozvěděl a naučil na katolické teologické fakultě, že teologie skutečně je věda, která má svou metodiku, kde mimochodem způsob, jakým teďka ve vědě pracujeme, tak jsme si z teologického přemítání vzali. Když Tomáš Akvinský přemýšlel o Bohu, tak přemýšlel deduktivním způsobem a stejným způsobem my teďka pracujeme akorát s jinými axiomy o jiných, o jiných oblastech. To, ten styl myšlení je stejný a já si popravdě ani nemyslím, že, že by v, tam v současné, v současné katolické teologii, že by byl nějaký zásadní rozpor i třeba s oblastí vzniku života, nebo, nebo vzniku země. To myslím, že, že jako ten současný pohled je, že biblické texty jednoduše nejsou učebnící fyziky ani biologie, hmm. ale svědectvím o Bohu. Já musím sám říct, že jsem nevěřící, nepokřtěný. Eh, takže jako nemám autoritu k tomu, abych vykládal z pozice věřícího biblické texty, ale žádným způsobem mě to jako vlastně po celou dobu studia jsem se tam nikdy nedostal do pozice, kdybych byl nějakým způsobem pobouřen ze své pozice vědce. Nebylo se tam pohled evoluce. Vůbec, vůbec svět, takže Bůh to. Stvořil svět. To se tam skutečně vůbec neřešilo, opravdu. A myslím, že to ani jako neřeší současná církev po druhém vatikánském koncilu, nabírající maličko jako jiný směr, že tady tyhle ty hádky tohoto druhu, že jsou vyhrazeny už spíše okrajovým částem toho spektra věřících. Takže to bylo spíš v minulosti. Tak, jak to, tak, jak to já čtu. Hmm. A tak, hmm. jak já jsem se s tím setkal. A změnil se během toho vašeho, nebo potom v vašem studiu, Nějak pohled na náboženství obecně? Změnil se můj pohled spíš na vědu. To, co jsem tady říkal, hmm. že že jsem vlastně zjistil, že teologie je věda, ono to byla jedna z motivací, proč jsem šel studovat. Proč, když člověk si četl díla, třeba já nevím, Izáka Nutna, tak ono je těžké je pochopit bez toho, aniž byste alespoň nějaké jako základní biblické představy či teologické představy získali předtím. A Tohle pro mě, pro mě je to vlastně mě trošku zajímá historie vědy a historie poznání, a to je jednoduše nedílnou součástí toho poznání. Ten, po poměrně dlouhou dobu nejlepší duchové naší civilizace se věnovali přemýšlení o Bohu. A přemýšleli o něm těmi samými technikami, kterými my teďka přemýšlíme třeba o fundamentálních silách a částicích. A to je zajímavé na tom. Mně ještě přišlo zajímavé, když se na vás na to právě v nějakých rozhovorech na to vaše studium teologie ptali, tak že vy jste zmiňoval, že se vlastně tato vysoká škola pořád řídí zákony vysoké škol, že by nemělo být pohlíženo na, na vyznání, na víru těch jednotlivých studentů, těch uchazečů o to studium. A zajímá mě právě, jako když je to katolická teologie, tak kdyby se tam přihlásil někdo jiného vyznání. Chápu to, že tam jsou lidi, kteří nemají žádné vyznání, že jsou nevěřící, ale kdyby tam přišel někdo jako odlišného vyznání, jestli i tak, když je to katolická teologie, jestli by ho na to přijali? Je to veřejná vysoká škola, takže by měli. Jo, je to placena z veřejných prostředků, takže takže náboženské vyznání by nemělo být důvodem. Je otázka, proč by to ten člověk studovat chtěl, ale je třeba odlišit teologii a studium teologie je studium nějaké jako vědy, jo? studium nějaké sady nějakých poznatků. a přímo to nesouvisí s kněžským posláním, což se dost často jako zaměňuje, že když někdo studuje teologii, tak nestuduje na kněze. Studuje teologii jako vědu a potom, potom když se chce stát knězem, tak musí studovat kněžský seminář, což už je ovšem, když máme to tak říct, vnitřní kurz katolické katolické církve. Takže je, jo Je třeba to odlišovat a vlastně a to... není žádný důvod, proč někdo, kdo je, řekněme, židovské víry, by nemohl studovat katolickou teologii. Hmm. To jenom, že to vlastně je katolická škola, a vy jste mu dostal doporučení, že jo, abyste tam mohl studovat. Skutečně při přijímacích zkouškách bylo potřeba doporučení, doporučení od kněze, který kandidáta dobře zná, nebo od fakultního kaplana a to jsem skutečně dodat nemohl, protože tím, že jako nejsem věřící a nejsem pokřtěný, tak mě žádný kněz neznal, takže jsem napsal jako zdvořilý dopis v tom smyslu, že že e, žádného kněze neznám a že naše fakulta e, chemicko-inženýrská také nemá fakultního kaplana. E, sice na katedře analytické chemie tam působí inženýr kaplánek, ale e, ten, ten mě také nezná, aby mě nemohl hodnotit. E, nicméně podle pravidel naší fakulty je nějaká funkce neobsazena, tak veškeré pravomoci přebírá děkan fakulty, takže jsem si nechal napsat doporučení od děkana mm. naší fakulty, ale to jim nestačilo, takže jsem tam měl nějaký předpohovor ještě předtím, ale hravě jsme se domluvili a, a ke studium mě přijali a doufám, že k obou strané spokojenosti. Vy jste v jednom z předchozích rozhodů také říkal, že dělat pokusy a výzkum na zvířatech je mnohem těžší než na lidech. Tak jaký je ten postup? Já jsem možná citoval člověka, který se jmenoval John Haldane, který, který konstatoval v nějaké své eseji o experimentech na sobě samých, že dělat ten druh věcí, které děláte na běžném studentovi, mm. na psovi, vyžaduje potvrzení od tří arcibiskupů ve dvou opisech nebo něco v tom smyslu a v tom měl asi trošku pravdu dneska možná víc než kdy předtím, že dělat samozřejmě pokusy na zvířatech vyžaduje, vyžaduje zase nějaké svolení nějakých etických komisí, ale samozřejmě to samé platí i pro pokusy na lidech. Trošku ta šedá zóna je, když ty pokusy děláte sám na sobě, v tom vám asi těžko může někdo zabránit. No a když si soukromý subjekt rozhodne, že bude vytvářet, že udělá si nějakou studii a nemá žádné takové povolení, tak to je nelegální. Kdybych já získal svolení všech těch ono, lidí, kteří tam půjdou, dobrovolně se budou účastnit za nějakou finanční odměnu nějakého mýho výzkumu. Jasně, jako ale osoba. neměli by vám to potom publikovat. Jo? Většina časopisů má, jak jsem říkal, svoje vlastní vnitřní etická pravidla a vy se zavazujete k tomu, že pokud jste třeba dělal nějaké pokusy na zvířatech, že to že to bylo schváleno příslušnou etickou komisí. Takže je tam zase nějaká zpětná kontrola, jo? je tam velká opatrnost v tomhle. Takže kdyby vy jste si dělali nějaké pokusy, které by vedly k tomu, že třeba budete trápit ty zvířata, tak samozřejmě je to porušování zákona v tuhleto chvíli, tak ten, a ani ten vědec nemůže porušovat zákony. A od toho ale na to jsou nějaké orgány, které se věnují právě bioetice a které, které zkoumají to, jestli... jestli se to dělat může nebo nemůže, jestli zvířecí model je zvolen adekvátně nebo ne, jestli to, co se snažíme zjistit, jestli stojí za to, co se stane s těm zvířatům nebo ne, jestli je to bude trápit nebo nebude trápit. No a na těch lidech, když oni sami mi dají ten souhlas, uh, že se chtějí účastnit? Tak tam samozřejmě také, také to musí, musíte mít zvolení, musí, to, je, to je pochopitelné. Uh -huh. Teď je v kinech hodně populární film Oppenheimer. Nevím, hmm. jestli už jste ho teda viděl. Neviděl jsem ho. Všichni moji studenti ho viděli. Někteří, někteří z mých studentů, protože ve stejný den byla u nás premiéra, premiéra dvou filmů Oppenheimer a Barbie. A tak dokonce dva z mých studentů šli ve stejný den na oba dva filmy zároveň. Oppenheimer se jim líbil trošku víc. Sám jsem ho neviděl, já mám relativně malé děti a je pro mě to trošku těžší se teďka dostat do toho kina, ale reakce jsou dechberoucí a velmi pozitivní tak věřím, že by se to líbilo i mně. Bohužel o celé této věci vím příliš mnoho, aby mě jako nedráždili možná určité detaily, ale co jsem zatím slyšel, tak i historicky je to vlastně dosti věrné. Hmm. A když jste takhle víte, o co se tam jednalo, i když jste neviděl ten film, tak dá se říct, že válka nebo třeba celosvětová epidemie pomáhá výzkumu? Určitě aspoň v dané oblasti? To je těžká otázka. Já jsem o tom přemýšlel, já jsem o tom přemýšlel i v souvislosti s první světovou válkou, kde to určitě vedlo k určitým inovacím. Například věc, která mě zaujala, teď, teď se trošku jako oddálím od tématu, pracovní přilby začaly být používány až po první světové válce, kdy jaksi výhoda ochrany lepky byla velmi zřetelná, že bylo velmi zřejmé, že to je oblast lidského těla, která je nejnáchylnější k nějakému poranění, tak, tak jo, takové ty, ty přilby, které se nosí na stavbách, a tak pro mě je to vlastně hrozně, hrozně podivné, že informace, a to je zase otázka trošku obecní, jakým způsobem se poznání dostává k všeobecnému použití. Tak korelace musí být jako velmi, velmi nápadná mezi pracovními úrazy a poraněními hlavy. A jak bylo možné, že pracovní přelby se tady neobjevily už někdy na počátku průmyslové revoluce, ale až po té první světové válce, kdy, kdy to už bylo tak nápadné, že se od toho nedalo, nedalo odejít. E, možná se k tomu tématu potom můžeme vrátit e, k těm přelbám. to je věc, která mě trošku trápí. A, a z, hlediska, z hlediska poznání. A mě to i rozeďme. Tak dobře, ale máme tady, vysí nám tady potom je, ta válka. Já se pak k tomu jo, jo. vrátím. E, já to, dobře, já se k tomu, já se k tomu vrátím, jo? protože e, Prostě my e, někdy, někdy prostě máme nějaké, nějakou znalost, nějaké poznání, ale než to poznání začne být všeobecně akceptované, tak to trvá hrozně dlouho. A e, já jsem e, na to téma přilby jsem narazil úplně náhodou, protože jsem e, četl e, jistou část díla France Kafky, asi jedinou, která mě opravdu zajímala, a e, to tu část, která se věnovala bezpečnosti práce. Jo, Franz Kafka toho napsal fůru a většinou mě to nudilo, ale tohle to bylo dobrý prostě. On, on se věnoval jako profesionálně, pracoval v dělnické úrazové pojišťovně a napsal i několik studií na zvýšení bezpečnosti práce. A Bývá mu někdy přisuzována kredit i za zavádění těch, těch he, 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 přilb, nebo přilep, nevím, jak se to vlastně skloňuje. A když jsem to potom studoval detailně, tak se ukázalo, že to nejspíš není pravda, že to skutečně se začalo používat až po první světové válce a Franz Kafka s tím nic společného neměl. Ale začal jsem přemýšlet, jak je to vlastně možné. A připomnělo mi to, když na začátku 90. let má matka, která je lékařka, začala pracovat na pracovišti, které se věnovalo transplantacím. A velice brzo si všimla, že v té době český transplantační program byl udržován cyklisty, kteří tu přilbu neměli. Což byly prostě mladí, zdraví, mrtví lidé, kterým se dalo odebrat úplně všechno a, a bylo to a začala tehdy e, také nosit tu cyklistickou přelbu. Bylo já nevím, 50 e, a působilo to velmi legračně v těch, na začátku těch 90. let, protože to opravdu nosili jenom závodníci. Ale ona to prostě viděla okamžitě. Po pár měsících, kdy pracovala na, na, na novém pracovišti, tak prostě viděla, co se děje. A mně je vlastně hrozně nápadné, nebo hrozně podivné, jak, jak, ta nápadná souvislost, jak to trvá dlouho, než na to ti lidé přijdou, jo, z hlediska těch cyklistických ochrany hlavy u těch cyklistů vlastně ještě fůra lidí teďka jezdí bez toho a není o tom přesvědčena. Z hlediska pracovně právní ochrany je to také muselo být prostě nápadné sto let. A ta znalost tady nutně musela být, ale než se ta znalost přemění v nějakou konkrétní politiku, v nějakou jo, v nějaké, nějaké konkrétní pracovní postupy, že to může prostě trvat tak strašlivě dlouho. A to mi prostě není jasné. Podobně nejasné by bylo, když tady, když tady vypukl covid a teďka prostě opravdu tisíce lidí se začalo věnovat výzkumu, výzkumu této choroby, tak mě vlastně také překvapilo, jak relativně pomalu ta znalost a konsenzus, který se týká té znalosti, jak se vlastně vytvářel hrozně, hrozně pomalu. Tak jsou to otázky, na které vlastně nemám odpovědi, proč, proč tomu tak je, proč něco, co jako v případě té ochrany hlavy je do očí býcí zřejmé, není tam prostě vůbec o čem diskutovat, tak proč to trvá tak dlouho. A nejspíš, pokud to bude někdo poslouchat, tak nesouhlasným způsobem bude reagovat i na to, co teďka říkám, jak jsem, jak občas pozoruji na, prostě, na nějakých komentářích, když nějaký cyklista umře a neměl přilbu, tak vidím tam ty nenávistné komentáře na téma propagátoru tady toto. Ale je to, je to, tak, jako jo, tam ta korelace je prostě velmi výrazná. A když se vrátíme k té válce? Jo, takže ta otázka byla, jestli, jestli válka nějakým způsobem urychluje. urychluje rozvoj vědy. Já na to nemám jednoznačný názor. V mnoha směrech úplně nepochybně ano. Některé technologie, které byly vyvinuty za první nebo druhé světové války, našly posléze použití v úplně jiné oblasti. Úplně masivní skok nastal třeba v radarových technologiích a to co se lidi, lidi naučili tak hned po válce se využilo k tomu co se nazývá nukleární magnetická rezonance což je ohromně důležitá technologie v chemii ale také v medicíně v té jo a potom to trvalo desítky let než se to samozřejmě vyvinulo, vyvinulo v ty technologie zobrazování které teďka jsou relativně rutině používány v medicíně a, a jsou to jako skvělé techniky, také za to byla udělena jedna Nobelová cena mimochodem. A, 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 a Tohle to mělo vlastně, nestalo by se to, kdyby lidé, kteří, kteří, se věnovali výzkumu v této oblasti, předtím neměli tu ohromnou zkušenost, ohromnou zkušenost s radarovou technologií. Ale je zase otázka, oni by dělali zase něco jiného. Takže třeba množství publikovaných prací za druhé světové války pokleslo. Prostě ti lidé začali dělat něco jiného. Čili poznání se v jisté oblasti rychlým způsobem, rychlým způsobem jako dostalo dopředu, ale nejspíš v jiných oblastech ne. Takže já to nedokážu měřit. Jestli jako by to celkové poznání ve skutečnosti, ve skutečnosti nebylo větší. Nevím, nedokážu říct. To, co asi dokážu říct jasně, je, že z hlediska toho, jak byla vnímána věda veřejností, tak tam se změnilo asi hodně, protože bylo zřejmé, že ti nepraktičtí věci, jako byl třeba Oppenheimer, Oppenheimer byl mimochodem velmi nepravděpodobný lídr celého toho, toho projektu, nebyl to experimentální fyzik, byl to teoretik, byl to člověk, který také se věnoval třeba psaní básní a podobným, jako vysloveně nepraktickým záležitostem. Byl to člověk, který byl psychicky trošku nevyrovnaný také a podobně. Jo? Ale, ale nicméně se ukázalo, že to byla z hlediska toho projektu samotného, že to nejspíš byla šťastná volba. No. Fungovalo to. Vedlo to nakonec k tomu cíli. A e z hlediska vnímání veřejnosti to nepochybně mělo vliv na to, že a v mém vlastním oboru, že fyzik začal být vnímán jako někdo, kdo je užitečný. Do té doby to byl jenom člověk, který se věnuje jo, něčemu na úrovni filozofie. A teď probůh, aby. abych to nebylo bráno jako útok na filozofii. Dovedu si představit, že to může být užitečné, jo? Ale, ale širší veřejnost nejspíš filozofii dodnes nevnímá jako tu jako nejúžitečnější věc, kterou, kterou tady máme. A takhle byla vnímána fyzika. Po druhé světové válce už určitě ne. No během těch válek nebo nějakých krizových situací, je to právě o té prioritizaci a jak jste říkal ví, že se vlastně začnou zaměřovat na jedno konkrétní téma a právě odklonějí se od nějakých svých předchozích hmm. výzkumů a tím pádem a pak může dojít vlastně k tomu zrychlení, je, protože se tomu věnuje víc lidí. Je otázka, je otázka jestli se věnují těm uh, pravým záležitostem. Je hmm. Typický příklad Fritz Haber, uh, nevím, jestli vám to jméno něco říká, člověk. Mělo by vám to něco říkat. Je to člověk, který pravděpodobně svou činností několik možná desítek, možná stovek tisíc lidí zabil a několik miliard zachránil. Je to člověk, který stál u zrodu syntézy amoniaku z dusíku a vodíku, což nevypadá jako nějak zábavná věc, ale. Tohle je technologie, která je schopna uživit ty miliardy lidí, kteří tady teďka žijí. Pokud chceme e, mít zemědělství, které nás hmm. uživí, potřebujeme hnojiva a e, ty potřebují, ty potřebují e, jo, ty Potřebujeme kyselinu dusičnou a ta se vyrábí prostě z amoniaku. A tohle to existuje něco, čemu se říká teda Haberova boschova syntéza. Bosch byl chemický inženýr, Haber byl fyzikální chemik. A těsně před první světovou válkou vytvořil tady tuhle eh, technologii a eh, tam mimochodem teďka, do teďka živí Andreje Babiše eh, v Lovochemii, protože to je, ale to, to, není nic proti Haberově Bošově syntéze. a, eh, a eh, ta samá technologie umožnila potom, aby Německo vydrželo za první světové války, protože ty samej, ta samá kyselina dusičná a ty samé dusičné jsou potřeba na to, aby, se, aby se vyráběly explozivní materiály, výbušniny. A ten samý Fritz Haber posléze stál u toho, kdy Německo začalo v Ypr v belgickém slavném městě používat chlor jako bojový plyn On to byl, který to vymyslel, jo. A po první světové válce. Se uvažovalo, že bude souzen jako válečný zločinec. Nakonec dostal Nobelovu cenu za chemii, takže když se hodnotila tady ta jeho osobnost, jako někdo, kdo měl nepochybnou zásluhu a někdo, kdo se dopustil něčeho, co bylo eticky, mám-li říct, sporné, a asi to nebylo sporné, eticky vysloveně negativní, tak. Tam vyhrála Haberova-Bošova syntéza a já s tím musím souhlasit, teda z hlediska počtu lidí, alespoň které, které zachránil. Ale to, co se tím snažím naznačit, že, že člověk jako Haber, který se před válkou věnoval něčemu, jako je syntéza amoniaku, co bylo potřebné, nutné a doslova to zachraňuje životy, tak najednou se za války začal věnovat tomu, jak zabíjet někoho jiného. Takže toto v jeho případě to z hlediska vědy určitě bylo negativní. Je. No a jak vy se tváříte na právě tyhle ty výzkumy, které jsou už primárně vlastně cílené na to, aby byly jako negativní? Jako třeba může být ta atomová bomba? No, to je zase věc s dvojím účinkem, že? Tak představte si, že žijete v té době, víte, že daná věc jednoduše je možná. Že, že ta technologie nejspíš je nejspíše možná a to byl souboj o to, kdo dřív. A uh, takovými vy vy počítače, že vlastně. Vy si myslíte, nejimný. že, že uh, ta druhá strana je bude mít? To, uh, já bych v tom. A snažíte tom, zachránit sami sebe. Já bych uh, vědce, kteří uh, se na tom uh, jako podílejí, tak tam bych s tím žádný problém neměl. Hmm. Uh, to rozhodnutí, které nakonec bylo uděleno, uděláno, tak udělal politik a ani tady to nekritizuju. Je to prostě těžké rozhodnutí. Zase všeobecně teďka panuje určité opovržení politiky, ale neprávem. Je to práce, která je tady nutná. Někdo to dělat musí a těch lidí bychom si měli vážit, protože pokud to dělají dobře samozřejmě, je to stresující práce a musí si na sebe vzít potom to rozhodnutí, nad kterým si ti vědci, jako je Oppenheimer, nakonec umili ruce. Tak oni sami pak že měli nějaké výčitky, že právě. se když třeba viděli, ať už během toho testování, nebo pak při tom reálném použití v praxi. Eh, jasně, a i tam se to vlastně rozdělilo. Nějakým způsobem byly tam vědci, jako byl Oppenheimer a vědci, jako Edward Teller, který, který eh, měl jiný pohled než Oppenheimer, že, který, který prostě eh, měl. Pocit, že pokud žijeme v demokratické společnosti, tak tu znalost musíme mít my tu největší a jedině tak můžeme přežít, že, že jako idejma se nepřežívá, přežívá se znalostí. A e, e, já na to jako, e, teď chci říct, nemám na to vyhraněný názor, ale e, asi as to není přesné. Já si myslím, že Teller měl pravdu. Já jsem vás na začátku představil jako fyzikálního chemika. Hmm. Cítíte se více jako fyzik nebo chemik? Jsem opravdu něco mezi tím. Já jsem cítím se takhle, cítím se jako chemik. To je má přirozenost od útleho mládí. Já jsem se k vědě dostal tím, že jsem opravdu házel ten sodík do vody a díval jsem se, jak to bouchá a tím nejchemičtějším možným způsobem. Bylo to už na základní škole, že vás škole. to zaujalo? Na Bylo tře to třeba i díky tomu, že jste měl dobrého učitele? ti učitelé v tom nějakou roli také hráli, ale bylo to v tom, primárně v tom hrálo roli to, že jsem měl od otce fůru knih a také naskládáno velké množství chemikálí na naší chatě. Otec byl zhánčlivý člověk a vždycky, když někde rušili nějaký sklad, tak to přesouval, přesouval do naší zahrady, takže tam s tím byla velká legrace. A ty knihy byly o chemii, a on ty, se tomu taky nějak věnoval? Ty knihy byly o chemii, ano. Můj uh, otec se narodil v roce 1927, měl jsem starší oce, v té době to nebylo úplně zvykem. A první knihu, kterou jsem dostal, tak ta se jmenovala Zábavná chemie mladého chemika. A byl to takový, to mi dal otec, koupil si ji ve 30. letech, a byla to taková jako z poloviny ohořelá kniha, <těk> kde <těk> tehdy se ještě nebáli uh, jako navrhovat pokusy, které. Dneska by si nikdo už netroufl publikovat. Napsal to nějaký Hinek Šalanský. A posléze jsem zjistil, že ten samý autor napsal také. E, e, také k, poutavou knihu Školní pokusy s bojovými chemickými látkami. E, což z dnešního pohledu, kde učitel, který se nechce dostat do kriminálu, pomalu nemůže e, dělat ani pokusy s modrou skalicí, tak, tak působí úplně jako neuvěřitelně, e, že autor jako: jo, Dávejte si pozor, ale e, takhle se vyrábí fosgen. E, tak tak že to tehdy bylo bylo možno, možno dělat a já jsem jako hltal tady tyhle ty knihy a tohle to skutečně byl můj vstup do chemie a eh, potom když bych šel sem studovat chemii a popravdě ani by mě nenapadlo studovat fyzikální chemii to, až vlastně, když jsem zjistil, jak situace vypadá, tak jednoduše spíš lidsky mi to prostředí fyzikální chemie, fyzikální chemie připadalo tak nějak atraktivnější než třeba jiné oblasti chemie. Takže je to trošku náhoda. Doktorát jsem už dělal na matematicko-fyzikální fakultě, takže, takže mám nějaké jako fyzikální vzdělání a ocitám se nějak tak jako na rozhraní mezi Těmi, těmi dvěmi obory skutečně věnují se fyzikální chemii, anebo také chemické fyzice, což jsou dva různé obory, maličko jako odlišné, úplně se to nepřekrývá, ale jsou to detaily, které jsou zcela uh, mimo rámec toho, co by pro vaše posluchače mohlo být zajímavé. Jsou ženy ve vědě znevýhodněny? Jsou. Určitě uh, to je jako, na, na to jsou data. Já, já jako nejsem a priori feminista, ale data mě dokáží přesvědčit a k tomu to jsou data zcela jednoznačná. Jsou to, co vás asi napadne, z znevýhodněny matky, protože v klíčové části vaší kariéry tak jednoduše se ocitají pryč ze své činnosti na několik let a opravdu to hraje velkou roli. Tohle mají, mají v tom velkou nevýhodu. Ale existují studie, které ukazují, že jednoduše tady jsou anebo byly znevýhodňování ženy jako takové. Že třeba pravděpodobnost, že váš článek bude přijat když jste žena, byl nižší než když jste muž. A to byly studie toho typu, že jeden a ten samý článek byl posílán pod mužským a ženským jménem do různých časopisů a jednoduše se tam objevovaly jako statisticky významné odchylky v množství přijetí. Takže, takže z tohoto pohledu jako mě zajímají, mě zajímají skutečně jako data, jo, reálná data. Jestli, jestli nikoli jako a priori tvrzení, ke kterému bych byl e, skeptický, ale tady k tomu e, je to ta, ta diskriminace, e, tady byla zcela nepochybná. E, jestli je v tuhletu dobu minimálně v západní Evropě a ve Spojených státech, e, to si nejsem míst. Tam se na tyhle věci začalo opravdu velmi silným způsobem myslet a e, takže jako Jo, nejsem schopen říct, jaká je situace v tuhletu, v tuhletu dobu, ale když se podíváme, řekněme, na situaci před 10-15 lety, e, tak je, to, tak je zřejmé, že e, ženy ve vědě byly diskriminovány dost možná jako v kterémkoliv jiném oboru. No a když se na to podíváme z té druhé strany, kdyby přišli s návrhem, nevím, jestli nějaký takový je, ale teď mě to jenom napadlo, že budou nějaké povinné kvoty na to, že prostě v každý rok musí být publikováno tolik a tolik článků od ženských autorů. Tak byl byste pro? Může umělá inteligence být využívána ve výzkumech v rámci toho, že by sama jako dělala výzkum? Máme třeba tady teďka Brouka, který je pojmenován po Hitlerovi a hrozilo mu mimochodem také vyhnutí, a to proto, že se stal cenou trofejí neonacistů potom. Je? Takže naprosto kuriozní případ. Vy jste na jedné přednášce říkal, že by se uměla inteligence dala využít k hledání těch podvodů. A to na základě určitých slovních spojení. A vy jste prý jedním pokusem rozplakal jednoho českého premiéra. No to je smutný příběh. Teď přemýšlím nahlas, když ji tady řeknu, co riskuju z pohledu trestně právního nebo... Tahle <laughs> ta část bude jen pro patící, takže to nebude veřejně, veřejně přístupné.